Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně podíváme opět na nákupy z AliExpressu. Teďka jsem kupovala samý oblečení a povětšinou jsem s těma věcma dost spokojená, takže mám radost, že se nákupy povedly, protože nakupovat oblečení na AliExpressu je vždycky hazard. Buď to vypadá úplně jinak, nebo je to nekvalitně ušitý špatný materiál, který je úplně nesnesitelný, anebo je vám to prostě malý či velký. Tak mám radost, že se tady ty nákupy vydařily. Mám tady jednu jedinou věc z kosmetiky, kterou bych vám taky chtěla ukázat, jen tak v krátkosti, protože na ní budu točit samostatný video. A teďka už teda jdeme na to. No a jak už jsem zmínila ten kosmetický produkt, tak vám ho ukážu jako první. A je to tady ten korektor Roll-On, který vypadá jako korektor od Maybelline Anti-Age. A jestli jsem s ním spokojená, nebo je to úplná blbovina, nekvalitní, špatně se s tím pracuje. Prostě recenzi tady na ten produkt vám ukážu v příštím videu. Takže takovej sneak peek hnedka na začátek, ale aspoň se máte na co těšit, protože to bude docela zajímavá recenze, si myslím. No a potom jsem si pořídila ještě jednu věc, která patří k doplňkům, a tou je náušnice. Já ji mám teďka na sobě, je to takovejhle jakoby návlek na ucho. Mně se tady ty věci hrozně moc líbí. Je to zajímavý, vypadá to tak jakoby rokově. Tady dole se to normálně dá jako náušnice a tady se to navlíkne jenom na ten boltec. Je to taková blbovinka, která člověka ale ozvláštní a nestojí vůbec moc peněz. A já nevím, třeba 20 korun možná i míň. Takže s tím jsem teda spokojená a vždycky se mi něco takovýhleho líbilo. Jako další vám představím tričko, který už jste mohli na mě vidět v jednom videu. A to tričko je skvělý, já jsem se do něj okamžitě zamilovala, jak střihem, provedením, barvou, tím vzorem jakoby. A taky se mně teda moc líbí, že má fakt příjemný materiál, který člověka neobcucne, není takový ten spandexový. I takovýhle trička mě z AliExpressu párkrát přišly a to doopravdy člověk nechce nosit, nejenom protože to na něm vypadá blbě, jak je celý v tom obcuclej, ale i protože je to nepříjemný materiál, nepohodlný, neprodyšnej. Takže vám radím, doopravdy si dávejte pozor a čtěte si ty složení, z čeho se to oblečení skládá. Tady byla 100% bavlna a to tričko je fakt příjemný. Je takovýhle prouškatý a tady má takhle namalovanou nebo vytištěnou kočku. Je v podstatě minimalistický, má sice krátký rukáv, ale je docela jakoby dlouhej. Mám ho skoro až k loktu, ale vypadá to zase zajímavě, je to takový jinačí střih. A tady to tričko je vlastně, si myslím, pánský. Mně se tam ty pánský střihy triček docela líbí a hlavně se mně líbí, že právě na ty chlapy tam používají příjemnější materiály než na nás. Nejsem si teda už úplně jistá, jestli tam měli i víc barevných kombinací. Řekla bych, že tam měli tady tu černobílou, červenobílou a možná ještě tmavě modro nebo zelenobílou. Už si nejsem fakt jistá, ale určitě tam byla ta červená. Moc se mi líbí, že to tričko je delší, protože já mám ráda prostě, když je aspoň k zadku, ne do pasu. A už se těším, až bude léto, nebo teda aspoň jaro a budu ho moc nosit ven, protože si ho zatím šetřím. S další věcí se pojí taková docela vtipná historka, si myslím, a tak bych se s váma o ní ráda podělila. Určitě mnozí z vás znají skryté odkazy na AliExpressu. Je to stránka na Facebooku, mě ji tenkrát doporučovala kamarádka, protože já jsem nevěděla, že něco takového vůbec je. A ta stránka slouží k tomu, že si na AliExpressu můžete v podstatě objednat padělaný fejkový zboží. Oni by prodejci na AliExpressu takovýhle věci samozřejmě prodávat neměli, protože by jim hrozila pokuta, ale přesto tam tady ty věci prodávají. Nicméně v nabídce ta věc vypadá úplně jinak, jako třeba úplně obyčejné basic tričko, ale nestojí 5 dolarů, ale třeba 30 dolarů. Takže vám to může připadat trošku divný, ale což třeba je z krásný, kvalitní bavlny, takže proto je prostě dražší. Nicméně jsem tady na té stránce skryté odkazy už docela dlouho, ale nikdy jsem si tam nic neobjednala, protože úplně neodparuju ty padělky, když jsou úplně i stejně nazvaný.
Takže jsem si tam nic kupovat ani nechtěla, ale jen tak ze zajímavosti mě to zajímalo, jestli mě doopravdy přijde to, co chci. A zalíbila se mě tam jedna mikina, vlastně Vans. A tak říkám, jo, zkusíš si to objednat, ušetříš peníze, když bude hezká, tak budeš mít prostě hezkou mikinu. No a tak jsem si tam teda rozklikla ten popisek, skopírovala jsem si ten odkaz, na tu Vans mikinu měli nějaký krátký kód, tak jsem to tam všechno zadala a čekala jsem, až přijde. Přišel mi jednoho dne balíček, tak jsem ho rozbalila, říkám, tyjo, to vypadá hrozně jako malinký balíček na to, že v tom má být mikina, tak je asi z nějakého slabšího materiálu, jsem si pomyslela. No a když jsem to rozbalila, tak co tam na mě vykouklo? Černá barva, mikina měla být černá, ale mikina většinou nemývá krátký rukáv. No dobře, tak si říkám, tak to bude asi tričko Vans, no ale ono, tada, a je to tričko Louis Vuitton. Asi by mě to ani nevadilo nosit, protože je to z velmi příjemného materiálu. Na to, kolik to stálo, zase je poznat doopravdy ten materiál, že je kvalitní, příjemný, bavlněný. Ve velikosti XL, tak jsem si myslela, že mě nebude, protože většinou na AliExpressu si musím objednávat o číslo, o dvě, někdy i o čtyři větší, podle té jejich tabulky velikostí, ale překvapivě mě sedí moc hezky, doopravdy by mě to nevadilo, kdyby tady to obrovský logo nebylo tak obrovský. Protože jak víte, já mám objemnější hrudník a prostě to kolečko je přes celý moje prsa. Kdyby to bylo jenom nějaký malý logo tady v rohu, tak by se mi to docela i líbilo. Já teda nejsem zrovna typ straky, která by potřebovala všechno blejšťavý a třpitivý. Tadyhle teda úplně nevím, měla jsem ho jednou na sobě jenom na natáčení jednoho videa, kde teda to kolo nebylo naštěstí tolik vidět. Ale pokud by se vám to tričko někomu líbilo, tak mi dejte určitě vědět, buď to do komentářů nebo na Instagramu a já bych vám ho třeba poslala, protože mě by asi bohužel leželo stejně ve skříni, i když třeba na zahradu ho vytáhnu, ale zase nosit na zahradu Louis Vuitton, i když je to fake, ale i tak to nebylo úplně jedno z těch nejlevnějších triček. Takže bychom se když tak mohli domluvit na ceně. Každopádně mě to na jednu stranu docela pobavilo a už si ale asi nic ze skrytých odkazů raději nekoupím. Nevím teda, jestli jsem udělala chybu já, že jsem třeba to číslo špatně skopírovala, nebo udělal chybu prodejce na AliExpressu, anebo udělal chybu ten, kdo spravuje právě ty skryté odkazy. Nevím, ale nevadí mě to, no, stane se. No a když už jsme u těch fejků, tak bych vám tady chtěla ukázat boty, které jsem si objednala. Ale docela mě překvapilo, jaký boty mě přišly. Ano, přišly mě vansky. Ano, přiznám se, vybírala jsem si tam tenisky, vypadaly hodně jako vansky. Byly takhle černý, měly takhle podrážku a ten proužek byl takový kratší. A tady tohle tam podle mě nebylo vidět, nebo prostě nebylo to tam. A přišly mě takovýhle dost jako podobný vanskám, hodně podobný, jako dobře udělaný ty boty jsou. Stály teda myslím $23, což je nějakých 550 korun, takže jako já moc nevím, co k tomu říct, protože jsem to nečekala, doopravdy mě to překvapilo. Na druhou stranu se mně jako ty boty líbí, jsou docela kvalitně zpracovaný, bych řekla, podrážku mají doopravdy pevnou a ta látka je trošičku taková slabší, než mám třeba na těch jiných, co mám, ale je pravda, že tady ten model přesně nemám, takže třeba můžou být z té látky taky slabší. A jako vansky za 500 bych si klidně kupovala, no, co si budem povídat. A je teda pravda, že ta bota je kvalitně udělaná a jako hezká. Číslování taky sedí, mohla bych mít možná o půl čísla větší, ale vyhovuje mě to. Já jsem si nikdy boty zatím na AliExpressu nekupovala, jednou si tam kupovala mamča a ty teda moc dlouho nevydržely, tak jsem zvědavá, jestli se tady ty taky brzo rozlepějí, ale jakoby nemuseli by, no uvidíme. Kdyby nevydržely tolik co originály, ale třeba boty z Deichmanna, mě taky vydrží třeba jednu, maximálně dvě sezóny a potom je prochodím, protože mám blbej došlap a vždycky je rozedřu kolem paty. Boty jsem tam teda našla úplně normálně, není to z žádných skrytých odkazů, proto mě to teda hodně překvapilo. A je pravda, že když jsem tam teďka dávala tomu prodejcovi hodnocení, tak tam měl víc fotek a myslím si, že tam fotku zezadu měl a bylo tam i tohle logo vidět, ale když jsem si je objednávala já,
tak tam byla pouze fotka takhle ze strany a ta bota vypadala malinko jinak, takže mě to opravdu překvapilo. A asi mě to ani nevadí teda, no, se přiznám. Někdy v předchozích videích jste mohli vidět, že jsem si tam objednala takový tričko, který je do fialové barvy, má hrozně moc zvláštní barvu, opravdu se mi hodně líbí a měli tam na výběr tak 30 různých odstínů nejrůznějších barev. Přišlo mi to skvělý a hodně se mi líbí, jak je to tričko zpracovaný. Ono je opět pánský, ale má takový větší výstřih, nebo na mě ne, ale pro chlapa mě to přijde jako, že ten výstřih je větší. Je to chlapské tričko, takže je z krásného materiálu. No a tak jsem si řekla, že bych si chtěla objednat nějaké další, protože s tím fialovým jsem moc spokojená. Ono není úplně z těch nejlevnějších, stojí asi kolem $8. Takovýhle basic tričko určitě za tady tu podobnou cenu i v Čechách seženete, ale jelikož jsem už věděla, že jsem s tím materiálem a provedením moc spokojená, tak nešlápnu vedle. A můžete hádat, jakou barvu jsem si z té škály nádherných barev vybrala? Ano, je to černá. Je to prostě černá, basic barva, basic kousek, ale do mého šatníku bylo právě teďka potřeba si koupit úplně obyčejní základní kousky, protože už je tam mám delší dobu a jsou takový zcuckatělí a prostě nepěkný, jak se to často nosí, takže jsem nějaký tady ty starší, zapraný, zažmolkovaný věci vyházela pryč. Životnost není prostě na pořád a obnovuju teda základníma hezkýma kouskama. No a aby tady tý černý nebylo málo, tak vám ukážu, že jsem si tam sehnala ještě takovouhle mikču, která je teda taky v černý barvě, je z velmi příjemného materiálu, který má vlastně v sobě takovej jemný kožíšek. Ono to asi nebude moc vidět, ale je to hrozně teplý. Teďka na zimu to bylo úplně ideální, moc se mi líbí, hlavně je praktická, využitelná v zimě, teploučka, má kapucu, to já mám ráda. Takže tady s tou mikinou jsem taky moc spokojená, taky vám ji můžu doporučit a moc se mi líbí to, že ji tam mají doopravdy od malých velikostí až po několik XL. A poslední kousek, který naštěstí není černý, je trošku nápaditější a zajímavý, je kardigan. I když nebudu lhát, rozhodovala jsem se právě mezi černou a šedou, myslím, variantou, ale nakonec to vyhrála bordo. Tady ta barva se mi taky moc líbí, je skvělá na podzim, na zimu, moc se mi líbí k tmavým vlasům, ale i blondinky v ní vypadají krásně. No a tady ten kardigan je hodně zvláštní svýma kapsama a taky rukávama, protože, vám to takhle ukážu, na rukávech má takovýhle štramácký řešení. Na fotce se mi to líbilo malinko víc než v reálu, možná tady to je na mě trošičku moc... jak bych to řekla, nařasený. A já mám ráda obyčejnější věci, ale i tak je to prostě hezký kardigan. Má takový zvláštní materiál, není to úplně materiál, který by mě byl jako extra příjemný. Nicméně není kousavý, není jako nepříjemný, to ne, ale je to takový divný materiál, no neumím ho moc popsat. A rozhodně není jakoby svetrovej, je to takový trošku semiš umělej, nevím. Ale ten svetr je hezký. No a to samý, nebo hodně podobný, má takhle na kapsičkách. A to se mně líbí víc, protože tam není tady ta červená nařasená látka. Podle mě to vypadá tak jakoby etno, roztomilé, to se teďka hodně nosilo. Je to takovej zajímavý prvek, který ten svetřík ozvláštní. No a to už bude pro tady to video úplně všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě mi dejte dolů do komentářů vědět, co vy jste si v poslední době koupili na AliExpressu. Třeba se potom taky podívám. Budu moc ráda za like, za komentář, za sdílení. Ať se rozrůstáme, mě to vždycky hrozně moc těší. Tak jo, mějte se moc krásně a budu se s vámi těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!